Dobré odpoledne. Mám tady ještě na úvod pár drobných organizačních pokynů. Nebojte se do té debaty vstupovat. Je to toho, abychom vlastně vzájemně i na sebe reagovali. Plus je tady ještě důležitá věc. Jsou tady k dispozici docela cenné dokumenty, které vyrobila i státní správa a nejsou úplně hloupé. Berte to s nadsázkou. Monika vám ještě tak řekne, kde je najdete vlastně ke strategii rovnosti žen a mužů pro příští roky. Jo, já jsem vám přinesla pár brožur. Jedna je strategie rovnosti žen a mužů a druhá je vlastně příručka prevence sexuálního obtěžování ve státní správě. A položila jsem je na takový ten stůl s počítačem po pravé straně, když vyjdete do té chodby. Já se omlouvám, že mám teď fascinovaně zírám na to pivo, ale v tom horku se hodí. Čeká nás debata věnovaná vlastně tomu, jak řešit ne zcela rovnoprávné zacházení a jak vlastně vylepšit státní správu tak, aby tam měli místo všichni. Teď jenom možná se divíte, proč tady v panelu jsou 4 ženy, ale každá z nás má jiný životní příběh, řešíme nějaké jako specifické životní situace, ať už profesně, tak soukromně. Začnu představování. Tady vlastně vedle mě je Marie Hájek Salamonová, říkám správně. Ne? Je to neurovědkyně, je to spoluzakladatelka organizace Nevypust duši, která odvádí jako obrovský kus práce na poli vzdělávání v oblasti duševního zdraví, a to i vzdělávání pedagogů a pedagožek. A je to také členka Národní rady pro duševní zdraví. Vedle je Monika Šámová, ta je součástí Rady vlády pro rovná práva mužů a žen. Je to právnička, je to člověk, který má za sebou i zkušenosti ze zahraničí, specializuje se na oblast lidských práv. A vlastně poslední Jitka Rudolfová, což je socioložka, momentálně působí v Alianci pro individualizovanou podporu, která sdružuje asi 40 neziskových organizací. Založila iniciativu Žít po svém, která se vlastně snaží vtáhnout lidi s postižením a ukazovat jejich pohled na různé situace ve společnosti. A já jako poslední člověk, já jsem Ludmila Hamplová, působím na oddělení strategické komunikace úřadu vlády a na rovinu říkám, že jsem takový státní úředník víceméně omylem, takže spoustu věcí se učím za pochodu. A ta věc, kterou mi tady říkala, klada na srdce Jitka už na úvod, žádná otázka v tuhle chvíli není trapná, naopak otázky se vítají. A já sama jsem se dostala do situace, jsem se jí ptala, jestli se neptám vlastně hloupě. Ona říká naopak, jako ptej se. A nelekejte se, že si tady tykáme, protože se vzájemně známe. Už to není jenom nějaké... Vzhledem k tomu, že vlastně nápis té debaty bylo jako Maruško, přineste mi 2 presa, tak to není snaha jako dehonestovat mé kolegyně, ale je to vlastně nějaká míra vztahu mezi námi. Možná začneme jednotlivými nějakými vstupními příspěvky, která z vás chce začít. Já klidně začnu, děkuji moc i za pozvání, protože já v současné chvíli nepůsobím ve státní správě, pokud nepočítám Národní radu pro duševní zdraví, ale ten název toho panelu je pojmenovaný po mně, protože jsem svého času působila na ministerstvu zdravotnictví a mnohdy nás představovali na různých schůzkách a vypadalo to asi tak, dobrý den pane doktore, dobrý den pane profesore, dobrý den pane docente, dobrý den Maruško. Já už jsem v tu dobu měla magisterský titul z neurověd, ale nějak jsem se tím jako nebylo to, čím bych úplně jako začínala konverzaci. Přišla jsem na ministerstvo zdravotnictví pracovat v době, kdy začínala implementační fáze reformy péče o duševní zdraví v České republice. A bylo to teď to vypadá, že se ta reforma zastavila, takže říkat, že to tenkrát bylo náročné ve srovnání s tím, jak je to teďka s duševním zdravím na ministerstvu zdravotnictví, je vlastně docela pro mě i paradoxní, ale i tenkrát to bylo náročné téma a já jsem tam šla, když mi bylo 24.
Takže kromě toho, že jsem byla žena, tak jsem taky byla strašně mladá na to, abych někomu něco radila. Na druhou stranu jsem tam šla otevřeně i s tím, že mám zkušenost s duševním onemocněním a že bych chtěla zapojovat na ministerstvu do reformy péče o duševní zdraví důležitou skupinu stakeholderů, a to jsou lidé se zkušeností a pacienti a pacientské organizace. To se mi tenkrát začalo dařit i díky tomu, že začalo vznikat oddělení podpory práv pacientů. Ale to představování dobrý den pane profesore a dobrý den Maruško dost bránilo tomu, aby člověk byl hned na začátku brán jako někdo, kdo má nějakou expertízu. Ať už v neurovědách, nebo ve vlastní zkušenosti s duševním onemocněním, nebo v advokaci práci, nebo třeba na poli prevence, protože už tenkrát jsme z Nevipu z duši začínali dělat prevenci vlastně napříč Českou republikou ve školách. Kromě toho mi nám nepomáhalo ani to, a teď nevím, jestli tady jsou, je jedna z mojich bývalých kolegyň z oddělení podpory práv pacientů, mává na mě, Šárka, tak nám, paní magistra Šárka, nebo vlastně Judr už, že jo, tak nám ani nepomáhalo to, že OPP, oddělení podpory práv pacientů, dostalo první prostory pro 3 mladé ženy v bývalém kadeřnictví, které bylo na ministerstvu zdravotnictví. Takže nám říkali holky, anebo nám říkali kadeřnice. A seděly tam 2 právničky, jedna žena s bohatou zkušeností z neziskového sektoru. Já jsem se k ním připojila, i když jsem nebyla součástí OPP, ale věnovala jsem se hodně pacientské agendě, a říkali nám holky kadeřnice. A ostatní se mezi sebou oslovovali tak různě, ale většinou těmi tituly. Takže tohle, někdy to působilo jako icebreaker a někde nám nevadilo, když nám říkali křestním jménem nebo kadeřnice, ale někde to taky působilo tak, že člověk první půl hodinu schůzky trávil tím, že ukazoval, že má nějakou expertízu, vhled do tématu a není jenom kadeřnice. Takže možná to je na úvod ode mě to, s čím jsem se setkala na různých místech ve státní správě. A další to moje téma je asi ta zkušenost s duševním onemocněním a to, že když člověk někde takhle jednou vystupuje, tak potom už může mít jakékoliv další vzdělání, zatím může mít i vlastně jakýkoliv věk a jakékoliv pohlaví, ale jakmile někam přijde a zastupuje, jako třeba já v Národní radě pro duševní zdraví uživatele péče, tak na některých místech to stále vyvolává to, že mluvíte jako poslední, dávají vám slovo jako poslední při jakýchkoliv agendách i na té Národní radě. Většinou se dostanete až do bodu různé, anebo když je schůzka od 1 do 3, tak v 15.01 se řekne, a teďka už má tuhle místnost zamluvena někdo jiný, takže uživatelé péče se dostanou ke slovu příště. Necháme to na příští radu vlády, nebo Národní radu teďka už. A to je, myslím, taky důležité téma do tématu diverzita, k tomu se tady doufám taky dostaneme. Děkuju. Jenom kontrolní otázka. Dámy, kdo z vás zažil situaci, že byl oslovan křestním jménem, zatímco kolegové titulem, pozicí? Ano. Pánové, kdo z vás to zažil? Dobrý, tak tady jeden odvážný kolega. Ještě někdo náhodou? Zmůžu se, jestli jsem nepřehlédla někoho. Tady. Zajímavé. Takže tady máme možná 30, 40 žen na 2 muže se stejnou zkušeností, mým hrubým odhadem. Tak poprosím o nějaké úvodní slovo Moniku Šámovou. Dobrý den. Já teda začnu taky, takže se asi představím a pak představím náš odbor, odborovnosti žena mužů. A možná na začátku dám disclaimer, že pro mě teda já v státní správě působím, takže budu částečně vystupovat z pozice našeho odboru a částečně z něho vystoupím a budu vlastně nějak referovat svým osobním zkušenostem a náhledu jako lidskoprávní právničky.
Já vlastně působím v státní správě už asi 7 let. Začínala jsem v kanceláři poslanecké sněmovny v parlamentním institutu, pak jsem přešla ministerstvem spravedlnosti, kde jsem 4 roky litigovala před mezinárodními soudy, SLP, Evropským výborem pro sociální práva a výbory OSN. A pak jsem přešla na úřad vlády, kde vlastně působím jako vedoucí oddělení v odboru rovnosti žen a mužů. A do toho jsem vlastně měla možnost být na stáži v Evropské komisi a vystudovat si ještě druhou vysokou školu na Oxfordu dálkově. Takže mi to dává nějakou mezinárodní vlastně perspektivu. No a to je teda ke mně asi a k našemu odboru. Tak vlastně my jsme na úřadě vlády a klíčovou roli v této agendě hraje paní zmocněnkyně, která teda bohužel tady nemohla být, ale za chvíli přijede. Pod kterou vlastně tahleta agenda spadá. Pak máme něco, co se jmenuje Rada vlády pro rovnost žen a mužů, což je vlastně orgán, který má 42 členů. Jsou tam lidi ze státní správy, jsou tam lidi z nevládního sektoru, experti a expertky. Vlastně tohle je nějaký poradní orgán vlády, kterému předsedá vlastně pan premiér a místo předsedkyně paní zmocněnkyně. Pak vlastně máme pod tímhletím orgánem výbory, máme institucionální výbor a výbor pro sociální politiku a rodinu a péči, které řeší mimo jiné vlastně problematiku slaďování i v rámci státní správy. A pak vlastně na každém rezortu máme rezortní koordinátora nebo rezortní koordinátorku, která vlastně má na starosti agendu rovnosti žen a mužů. Na každém rezortu pak jsou pracovní skupiny, které tuhletu problematiku řeší a my tu činnost nějak koordinujeme, vstupujeme do ní, snažíme se vlastně ty osoby školit, nějak řešit ty problémy, které každý rezort má a nějak tu situaci zlepšovat. Jak vlastně jeden z těch dokumentů, který jsem přinesla, se jmenuje Strategie rovnosti žena mužů na leta 2021 až 2030. Je to vlastně strategický materiál, který obsahuje 8 kapitol a stovky opatření. Ty opatření se týkají mimo jiné i vlastně žen ve vedoucích pozicích v rámci státní správy, týkají se zlaďovacích opatření, týkají se znižování gender pay gapu, nerovného odměňování, týkají se vlastně lepšího institucionálního zabezpečení té agendy v rámci státní správy. Pak vlastně jsme ještě vydali několik relevantních příruček. Máme dokument, který vlastně všechny ty dokumenty bohužel jsem nemohla přinést, protože některé nemáme vytištěné, ale všechny vlastně najdete na vládním webu. A vytvořili jsme dokument, který vlastně se jmenuje Návrh opatření k důslednému promítnutí genderového hlediska ve státní službě, což je vlastně dokument, který nějak analyzuje ten aktuální stav, který tady máme a nabízí nějaké série doporučení a pak dobrou praxi. Pak máme ještě příručku, která se věnuje k podpoře žen ve vedení a ta rovněž obsahuje na doporučení a nějak tu situaci analyzuje. A což je zajímavé, tak jsme vydali i příručku prevence sexuálního obtěžování ve státní správě. Víme, že v českém vlastně veřejném prostoru se aktuálně řeší sexuální obtěžování na vysokých školách. Nicméně ta situace samozřejmě může nastat i ve státní správě. Proto jsme tuhletu příručku vydali. Jsou tam části, které jak vlastně, kdyby definují to sexuální obtěžování, tak vlastně řeší to řešení od prevence přes přijímání stížností, nějakou komunikaci o těch případech a vlastně nabídnutí pomoci. K tomu vlastně děláme i školení na jednotlivých rezortech. A kromě teda těchto věcí ještě se snažíme, aby ta agenda se nesměřovala pouze dovnitř těch ministerstev, ale i navenek. A tam vlastně jsou různé nástroje, které je možné použít. Jedním z nich je, že při přípravě vlastně každého materiálu, který jednotlivé rezorty vydávají, by se mělo zhodnocovat dopad toho materiálu na vlastně rovnost žen a mužů, což my jsme k tomu vytvořili nějakou metodiku, kterou ale na základě asi našich 3 analýz moc jako ministerstva nevyužívají. A vlastně tomu hodnocení častokrát dochází formálně nebo nedochází vůbec. Takže k tomuto rovněž poskytujeme školení a snažíme se to nějak zlepšovat. A vlastně asi poslední věc, kterou jsem chtěla zmínit, je, že před pár vlastně koncem května
OECD vydalo vlastně, nebo udělalo přezkum České republiky z pohledu rovnosti žen a mužů, kdy se zaměřilo právě na ten institucionální rámec a vydalo nám k tomu vlastně asi 150 stránkovou zprávu s různými doporučeními a my vlastně tento rok plánujeme tu naši strategii aktualizovat a tyhle ty doporučení reflektovat. Tak to je za mě asi všechno a předávám mikrofon. Jestli jsem to správně pochopila, to znamená, že pokud v rámci jakéhokoliv svého profesního zařazení se dotýkám otázky rovnosti žen a mužů, nebo přemýšlím nad tím, že by se to mohlo dotýkat, tak vy jste ti správní, kterým zavolat. Je to tak. Takže důležitý telefonní kontakt pro nás všechny. Teď poprosím nějaké úvodní slovo Jitku Rudolfovou. Já mám na úvod ještě říct, že ona má vadu řeči, takže ji můžete hůře rozumět. Nebojte se přihlásit, zopakuje, vysvětlíme. Domluvili jsme se, že to je jedna z věcí, která nám trošku usnadní vzájemnou komunikaci. Dobrý den. Já nikomu personel neuvazím. Popravdě ho neuvazím ani sobě. Protože potřebným úkolům potřebuji osobní asistenci centru, aby reprezentovalo lidi, které teď vůbec reprezentovaný nejsou. A popravdě se si myslím, že ani není taky všeobecně přijeto, že lidi jako já by měli vůbec někde být reprezentováni. Panuje tu taková představa, že lidé jako já chodí k lékaři nebo maximálně na procházku. A to je celý náš život. Jenže samozřejmě to je omyl. Lidi jako já mají normálně často vystudovanou vysokou školu, případně i několik vysokých škol, tudíž logicky mohou pracovat a mohou pracovat i ve státní správě. Podpora zaměstnávání lidí s postižením je součástí národního plánu podpory rovných příležitostí pro lidi s postižením, která říká, že státní správa by měla jít příkladem ostatním zaměstnavatelům. Nicméně to se bohužel pořád neděje. A například ministerstva stále zaměstnávají něco přes 1% lidí s postižením. A podle zákona by měli zaměstnávat minimálně 4%. To podle mě má dvě úrovně tento problém. První je ten, že bych se psala, aby lidé s postižením mohli pracovat kdykoliv chtějí a mají tyto kompetence. A pokud je někdo expertem na metodiky nakládání s odpadem, tak by měl pracovat na ministerstvu životního prostředí bez ohledu na to, jestli je na vozíku nebo není. A druhá věc je trochu strukturálnější. Často se ve věci lidí s postižením rozhoduje o nás bez nás. A lidi s postižením nejsou vůbec součástí procesu tvorby politik ani implementace. Tudíž by bylo fajn zvýšit procenta lidí, kteří pracují v státní správě, aby
případě plánování různých opatření, který se týkají lidí s postižením. U toho seděl někdo, kdo sám postižení má. A myslím, mi, že by se tak předešlo spousty různých fejů, které opatření je úplně mimo pod sebe té skupiny. Tak je asi za mě. Já jako velmi děkuju za velmi jasný a osobní vzkaz asi nám všem. Ty jsi mi říkala, že ve státní správě nebo na ministerstvech, že zhruba 1,3% lidí s postižením. Ještě většinou to jsou lidé s nějakým lehkým postižením. A to, co mě, přiznám se, asi docela negativně překvapilo, že to jsou lidé na nějakých nižších, maximálně středních funkcích. Je to tak? Je to tak. Na vysokých pozicích není tam nesmí někdo. Počítali jsme spolu, že jsme byl minulé za ty 30 let asi jednu postiženou ministrině. A to asi jenom 4 měsíce. No, vlastně máme v tomhletom podobnou zkušenost i u lidí s duševním onemocněním. Naše snaha například v Národní radě pro duševní zdraví je, aby v důležitých pracovních skupinách a právě u tvorby politik, které se týkají lidí s duševním onemocněním, mohly být zástupci lidí se zkušeností. A poslední zkušenost s tím, že existuje vyhláška ministerstva zdravotnictví, která upravuje, kdo může a nemůže ve zdravotnictví pracovat a je vyloženě diskriminační vůči lidem s duševním onemocněním, a to i ve fázi, kdy jejich duševní onemocnění se neprojevuje a jsou v takzvaném procesu recovery nebo zrovna prostě neprožívají akutní fázi toho onemocnění, si to můžete představit, tak když jsme tuhle tu vyhlášku připomínkovali, spíš jsme posílali na legislativní odbor ministerstva zdravotnictví dopis, že chceme, aby tuhle tu vyhlášku otevřeli, aby ji upravili, tak proběhlo něco, čemu se říká rada poskytovatelů, kde se teda měli bavit o tom, jak ta vyhláška bude dál vypadat. Nechali si vypracovat stanovisko odborné společnosti. My jsme u toho chtěli být, protože jako zástupci jsme tam chtěli mít svého zástupce. Několikrát jsme se na to dotazovali a bylo nám vzkázáno, že už je tam dostatek lidí, že nejsme potřeba a že nás bude reprezentovat paní, která pracuje na ministerstvu. My říkali ale, že my tam chceme být za ty lidi se zkušeností, protože je dost důležité, jak se to teda znova naformuluje, pokud a že bychom tam taky chtěli obhajovat svoje zájmy. Načež se k nám teda po několika apelech dostal nějaký závěr téhle té rady poskytovatelů a přesně tam došlo k tomu failu, že ve chvíli, kdyby někdo se zkušeností s duševním onemocněním chtěl nyní, až se ta vyhláška nějak změní podle toho, co bylo navrženo, pracovat ve zdravotnictví, tak pravděpodobně ale přijde o invalidní důchod. Na to jsme mohli přijít my, mohl by na to teda pravděpodobně přijít i někdo jiný, protože se v těch i lidé bez zkušenosti s duševním onemocněním v naší společnosti se někteří vyznají v tom, jak se posuzují invalidní důchody, ale nikdo si na to v tu chvíli nevzpomněl. A bylo to první, čeho si všimla moje kolegyně, která sama zkušenost má a sama invalidní důchod pobírá, ale taky částečně pracuje, protože jsou invalidní důchody různého stupně a i s tím nejvyšším se člověk může zapojit do pracovního procesu adekvátně tomu, co zvládne a v jaké fázi třeba svého onemocnění se momentálně nachází. Takže v tomhle tom velmi souhlasím. A ty faily jsou dost zásadní a ovlivňují potom každodenní život těch lidí a i to, jestli jsou schopni nebo nejsou schopni zaplatit nájem a můžou se zapojit do života ve společnosti. Já si zase opět dovolím položit otázku k vám do publika. Kdo z vás má pocit, že je v pořádku u něj na pracovišti mluvit o duševním zdraví? To je pozitivní se překvapení. Ano, někdo z vás tady, jestli máte nějakou poznámku, nebojte se reagovat, já klidně přinesu mikrofon. Říkám, že jsem na tě někde přemýšlela, takže je to asi v pořádku. Já myslím, že to bylo slyšet. Tady k tomu napadla vlastně jedna věc, za kterou může
moje kolegyně. A to sice, že někdy nejsme schopni domyslet všechny politiky, strategie, oni třeba nejsou vždycky k dispozici, anebo jsou nesrozumitelné a tak. Ale někdy jakoby stačí jedna věc, a to říkám obyčejná lidská všímavost. Zkušenost, že někdo má jinou zkušenost a jiné potřeby než já. A přiznám se, že když jsme se o tom bavili v týmu, tak mě vlastně překvapilo, jak jednoduše to může fungovat. A s trochou nadsázky můžeme říct, že to zvládne i bílý heterosexuální muž 50+. Máme dokonce to štěstí, že máme takového pana vedoucího, který zastupuje v podstatě tuhle skupinu. A on má jednu dobrou vlastnost. Občas je neohrabaný, občas je zbytečně jako prudký nebo jakby strohý, ale je schopný se zeptat. Nepotřebujete něco, zvládáte to. Chci se zeptat vás, jestli vlastně ve chvíli, kdy nemáme ty strategie k dispozici, nebo máme pocit, že jsou vzdálené, že jim nerozumíme, že jsou daleko našeho úřadu, jestli tohle nemůže být jako cesta. Zeptat se, nepotřebuješ něco? Nepotřebuješ něco jinak? Vyberte si, kdo z vás odpovíde první. Jo, já si myslím, že určitě. Já si myslím, že jedna z těch věcí, která je důležitá, je vlastně dát každému prostor se vyjádřit tak, aby mohl mluvit vlastně za sebe, protože každý vlastně zná nějak nejlépe ty svoje potřeby. A samozřejmě vlastně jedna z těch věcí, která možná stojí někdy za tou argumentací například vyššího podílu žen ve vedení nebo v politice a podobně, je, že vlastně samozřejmě ten počet samotný nezaručí to, že ty osoby budou nějaké citlivější, ale vlastně to, že některá skupina má nějakou vlastně jinou zkušenost, a když víme například v případě žen, že většina žen pečuje o ty děti, tak vlastně ta empirická zkušenost může vlastně formovat tu její vnímavost. Takže jo, jako určitě dát prostor těm lidem se zeptat a taky si myslím, že vlastně každého osobní příběh nějak formuje ten jeho pohled nebo její pohled na věc. Já myslím, že je super, nicméně v případě lidí s postižením to vyžaduje obrovskou sociální zkušenost umí dostatě posledně komunikovat. A vzhledem k tomu, že inkluze tady ještě není zdaleka dokonalá a ty lidé jsou hodně sociálně vyloučení, tak nemají ty sociální. Spousta z nich má nižší sociální kompetence a neumějí tak ideálně vykomunikovat své potřeby, jak by mohli umět. Tudíž je tam, myslím, z té druhé strany potřeba velká přísnost a možná i velký prostor pro nějakou formulaci těch potřeb, které jsou jiné. No, mě k tomu napadá, že nejenom se umět zeptat, ale i jak mít takovou tu open door policy na pracovišti, že kdokoliv může s něčím přijít a jako umět naslouchat, jo? Protože mnohdy když na nějaké Národní radě pro duševní zdraví nebo z několika pracovních skupin, kde třeba působím, někdo něco vznese, tak tam je vidět, že na druhé straně třeba úplně vlastně už je to hotovo. Že my jsme přizváni k tvorbě nějaké politiky, ale někdo už ji vymyslel. A my tomu říkáme, že jsme fíkovým listem potom v tu chvíli. Ono jsme si tady, my jsme třeba jako velký, vlastně bylo to jako velký skok bylo, že jsme třeba tu skupinu lidí s duševním onemocněním byli schopni dostat k nějakým těm jednacím stolům, ale pak se začalo často dít to, že byli pozýváni jenom určití lidé s duševním onemocněním, kteří se jako hodili, byli dostatečně erudovaní v tom, jak funguje připomínkové řízení třeba. Takže se jim nemuselo nic vysvětlovat. Protože už třeba pracovali na ministerstvu, teď mluvím o sobě. Já jsem byla ta osoba, kterou rádi zvali jako zástupce uživatelů péče.
a říkali, my tam chceme tebe, Marie, protože tobě to nemusíme už vysvětlovat. A já jsem říkala, no ale nás je víc, potřebujeme ten sektor uživatelů profesionalizovat, potřebujeme, aby se to naučilo více lidí, protože potřebujeme mít zastoupení. A já taky nemám univerzální zkušenost s duševním onemocněním. Takže my potřebujeme, abyste tam vytvořili ten prostor, že se někdo jiný, a teďka konečně, když lidé s duševním onemocněním se můžou, a vy je sem oficiálně zvete, taky naučí tomu procesu a dáte jim prostor, aby se to naučili. Protože to, že tady budete mít jednu Marii, kterou zvete jako univerzálního uživatele péče, to nebude fungovat. A já třeba nemám zkušenost se snížením nebo s nějakým omezením své právnosti, ale mám kolegy, kteří třeba na nějakou dobu měli své právnost omezenou a chci, aby oni byli na pracovních skupinách, kde se tohle řeší, a ne já. Nebo kolegy, kteří jsou v invalidním důchodu. Já nejsem. Já mám nějakou jako zase zkušenost třeba s léčbou v dětství a adolescenci a proto se třeba specializuji na to. Ale když se potom jste pozýváni jako univerzální uživatel péče nebo univerzální člověk se zkušeností, tak to třeba taky nebude fungovat. Takže otevřenost a naslouchání a potom taky to, že potřebujeme mít pestré zastoupení těch lidí a někdy to je i o tom opravdu tam tomu vytvořit čas a prostor, aby člověk ze sektoru nebo člověk ze společnosti, která neměla předtím, části společnosti, která předtím prostě neměla přístup k tomu, aby obhajovala svá práva, aby se vůbec dostala k tomu, že se může nějak vzdělat v tom, jak se to dělá. Takže teďka jsme teda v té fázi, kde jim musíme tenhle ten čas poskytnout a možná na té pracovní skupině strávíme o hodinu víc. A možná budeme muset poskytnout prostor pro to, aby se naučili ti lidé, aby měli čas se naučit tomu, jak se ta připomínka píše, komu mají ten e-mail poslat, komu ne. A aby věděli, že můžou napsat e-mail a nemusí nutně telefonovat, protože ne každému člověku s jakýmkoliv handicapem, někdy i bez handicapu jakéhokoliv, dělá dobře telefonování. Aby měli možnost využít ten komunikační kanál, který je třeba pro ně vhodný. A to teda ne všechny formuláře k připomínkám jsou jako user-friendly ke komukoliv, na to, že někomu, kdo to nikdy neviděla, třeba má poruchu pozornosti nebo má nějaký jiný problém. Takže těch věcí, které potřebujeme postupně po malých kručcích změnit, je víc a může to začít u těch dobrých otázek, ale někdy to potřebuje i víc času a někdy to potřebuje i víc možností, jakým způsobem třeba ta daná skupina lidí komunikuje a myslet na to, že není jeden univerzální člověk s handicapem prostě. A není ani jedna univerzální žena s univerzální zkušeností z mateřství, že jo. To je další moje téma teďka, protože když chci jako máma přijít s kočárkem na některá ministerstva nebo úřady, tak já jsem zjistila, že mám sice kočár, kterým se výborně jezdí po kočičích hlavách v Praze, ale neprojde spoustou těch bezpečnostních rámů. Takže mi to pak trvá na té recepci déle a někdy se dostanu na to jednání třeba pozdě, i když tam přijdu opravdu včas. Takže těch věcí, co bude potřeba ještě přizpůsobit, je asi fakt hodně. Takže není to ten problém, že jsme si vytvořili nějakou ideální představu ženy s dětmi, děti, které nejsou nemocné, nepláčí, neobtěžují rodiče v práci, když postiženého, tak postiženého, který je jenom na vozíčku a vlastně nic víc nepotřebuje, nevím, možná seniora, který třeba nemá žádné omezení smyslů. Není, jak si říká, že tohle je asi ta zrada na naší straně? Že i vlastně jste v úzovkách menší, nemáme představu o ideálním reprezentantovi. O někom, kdo projde tím bezpečnostním rámem, o někom, kdo nepotřebuje přepis při jednání, o někom, kdo ví, kdy se má přihlásit na tom jednání té rady vlády, kdo se vyzná v těch připomínkových formulářích, někom, kdo je vlastně dopředu velmi dobře vzdělán, i když k tomu neměl doteď vytvořené podmínky. A ještě teda nejenom vzdělán, ale i opravdu jako má fyzické a psychické možnosti do toho systému vplout tak, jak už funguje. Tak, jak je nastaven pro ty, pro které byl doteď nastaven. A jako tahle představa někoho s handicapem, kdo tam potom bude reprezentovat, je vlastně, my tam jako
Tihle lidi tam nebudou ale reprezentovat to, co potřebujeme třeba tak jako tolik změnit. Já mám nějakou tu konkrétní zkušenost a občas si říkám přesně, potřebuju tady kolegu, který ale by tady jako velmi těžko zvládal tohleto jednání, tak jak je teďka nastaveno, tak jak třeba není přesně nastaveno na to, že ten člověk chodí, má nějakou léčbu nebo přesně potřebuje nějakým způsobem uspůsobit ty podmínky jinak. Můžu? Ano. Já tak to poměl, já to samozřejmě nesedím na mozaiku, ale je spousta lidí, co mají úplně odlišný postižení než já, jsou nevědomí na zážitci a mají úplně jiný po sebe. Ale protože člověk zahrný s postižením je zdeřích se střela ten člověk na vozíku, tak jsem tedy já. Ty jsi mi říkala, že ještě vůči vám, vlastně lidem s postižením, zažíváš jeden stereotyp, že když máte nějaké fyzické postižení, tak to automaticky znamená, že musíte být i mentálně postižení. Ano, já jsem si... Když jsem myslela, že se to pojí s mojím hodem řeší, že ta jako proto lidi vytváří dojem, že mám mentální postižení. Ale říkali mi i lidi po úraze, kteří mluví úplně normálně, že jim lidi týkají a mluví na ně jako na děti. Tak je to prostě jenom tím mozaikem a možná i tou nižší povězí, jako fyzickou, že nestojíme. Určitě. Tak možná... Zvládáme to. Jenom jestli, nebo dobrý den, Anna Kociánová, jenom jestli taky nemůže být problém třeba ten, že se lidi ve věku, já nevím, 35 plus, třeba s lidmi s handicapem nesetkali ve škole, ať už na základní škole, nebo prostě pak i v nějakém jako pozdějším vzdělávání, že prostě nemají tu přímou zkušenost, že neznají nikoho jako ze třídy třeba. Jasný inkluzivu a musí být od školky, aby to mělo smysl. Jsou vypracovaný studie, že po momentě, kdy se člověk setká asi do 8 let s nějakou tělesnou jinakostí, tak pak už jakoby nemá problém a proto jako standardní projev diverzity života. Julie, můžu tě poprosit, tady máme další dotaz. Je zapnutý. Tamhle podaří, super. Děkuju, já nemám až tak úplně dotaz, jako spíš připomínku. Zástupkyně veřejného ochránce práv dělala před několika málo lety průzkum nebo výzkum o zaměstnávání lidí se zdravotním postižením ve veřejné a státní správě. Nebylo to jen ve státní správě, bylo to i v samosprávě. A jedna rovina jsou ty společenské, řekněme, předsudky, nebo spíš ta neznalost, do jaké míry můžeme pracovat se zdravotními postiženími nebo znevýhodněními různého typu. Ale zároveň se to tady střetává prostě s tím principem efektivity nebo nároku a požadavku na efektivitu a výkonnost a štíhlost veřejné a státní správy, který je prostě konstantním politickým zadáním už jako celou řadu let. Jo. A vyplývalo tam z těch vlastně výzkumných rozhovorů i prostě z nějakých dalších zjištění, že pro, a konec konců to vyplývá i z mé odborové zkušenosti, pro celou řadu těch služebních úřadů nebo jiných úřadů je
velký problém už jenom třeba zkrácený úvazek. Jo. Natož jakékoliv jiné opatření, které by vlastně snížilo, řekněme, výkonnostní požadavky na konkrétního člověka. Paradoxně je pro ně levnější představit barák na to, aby byl bezbariérový, než třeba z jednoho místa udělat dvě, nebo někomu umožnit více přestávek, nebo aby to rozdělení práce a agendy pro něj nebylo tak intenzivní jako pro někoho jiného. A to je věc, která se strašně jako složitě odbourává na té individuální úrovni toho individuálního pracoviště, když je to prostě systémovým nastavením. A souvisí to i s tím, že je tady prostě veřejný tlak na to, aby ta státní správa jela jak prostě švýcarský hodinky a pojí se s tím ta stigmatizující a samozřejmě jako nesprávná a hlavně nedůstojná představa těch lidí s jakýmkoliv typem znevýhodnění zdravotního nebo sociálního, jako někoho, kdo je ta brzda, jo? Kdo prostě to táhne dolů a táhne to zpátky a ostatní to nemusí dělat a lidi to musí platit. Takže my, když se budeme bavit o tom, že by stát měl jít příkladem jako citlivý, spravedlivý a tak dále zaměstnavatel, tak tady jako narážíme na to, že prostě zároveň jako druhým dechem od toho státu očekáváme něco úplně jiného. Není to z mé strany jako dotaz, já se omluvám, že jsem si tady vzala slovo, ale vzhledem k tomu, že to v tom výzkumu zaznělo tak jednoznačně a málo se o tom mluví, tak mně přišlo asi důležité, aby tady ta debata, nebo respektive tenhle argument zazněl, abychom se taky jako jenom v uvozovkách sebe mrzkačsky sami na sebe koukali, jako že my jsme ti, co mají upravit ty pracoviště a je to naše necitlivost a naše neschopnost, že to třeba udělat nejsme, protože to zkrátka není jako řešitelné jenom na úrovni ani, já nevím, vedoucích jednotlivých úřadů. Děkuju. Já s váma souhlasím, si myslím, že pokud stát vyžaduje od soukromých zaměstnavatelů, aby byly společensky odpovědní, tak by měl začít v sebe. Já teď budu mít takovou kacířskou otázku, ale jak teda na to? No pro mě je asi fakt základ, aby lidé s tou rozličnou zkušeností, jakoukoliv, ať už je to handicap nebo vůbec kdokoliv, kdo je nějakým způsobem teďka podreprezentován ve státní správě, tak aby byli přizýváni na začátku pro mě úplně jakýmkoliv způsobem k tvorbě těch podmínek a těch politik. Protože dokud je prostě budou tvořit pořád jedna a ta samá skupina lidí, ať už všechny ty národní akční plány, nebo jenom akční plány, ne národní, nebo protože máme opravdu spoustu strategií a akčních plánů. Můj oblíbený je národní akční plán pro duševní zdraví, který prostě stojí a nebude se z něj realizovat spousta věcí, ale máme takových akčních plánů fakt jako hodně, jako země i jako jednotlivé rezorty a podobně. Tak aby k tvorbě teda aspoň těchto dokumentů, ale jakýchkoliv dalších politik a jakýchkoliv jako systematizací nových byly přizýváni lidé s těmi rozličnými zkušenostmi a mohli se zapojit do jejich tvorby, protože potom vznikají vyhlášky, které zabraňují lidem s rozličnými handicapy někde pracovat. Vznikají různě sice dělená možná pracovní místa, ale vlastně nevhodná pro matku, která se stará o dítě a musí ho v nějakou chvíli vyzvedávat ze zařízení. Vznikají nedostupná pracoviště, protože sice jsou nějakým způsobem bezbariérová, ale musíte toho 15 minut objíždět ten barák, než se tam správně dostanete, takže to je jako takže je vám nepříjemné dostávat se jenom do té budovy. Přizývat ke všem těmhle těm změnám, pokud už se o ně teda snažíme, úplně od začátku ty důležité stakeholdery, ty lidi s tou zkušeností. A nemít je tam pouze na konci, aby se pod to podepsali, nebo u přestřižení nějakých pásek, nebo na nějaké tiskové konferenci, ale mít je tam opravdu od začátku. A to se prostě velmi často neděje. A opravdu jako vytvořit prostor, a teď se mě zeptáte, jak to udělat, jo, možná. Ale jako vytvořit prostor pro to, aby tam opravdu mohl zaznít ten jejich názor. A ne, aby to bylo už dopředu vymyšlené, a oni se pod to teda přišli jenom podepsat. A teďka pozor, to, co my často slýcháme, my bychom měli být rádi, že nás někdo pozval.
Jo, všichni ty lidé, co tam sedí, nebo z většiny, tam jsou ve své pracovní době, jsou za to placeni, že sedí u toho stolu a mnoho těch lidí se zkušeností tam přichází, jako, že si bere volno ze svojí práce a vedle toho se věnuje nějaké malé neziskové organizace, kde třeba nemají úvazek nebo mají malé DPP. A sedí tam opravdu jako dobrovolně u toho stolu, aby pomohli tomu státu naplňovat to, co si píše do těch strategií. A nakonec na ně nezbyde čas, nebo jsou tam hlavně kvůli fotce upřímně a dalších 10 připomínek to má. Možná to zní jako dost drsně, ale byla jsem toho jako mnohokrát svědkem. Byla jsem taky svědkem toho, že jsme měli tu možnost se zapojit. A vyšly z toho jako podle mě velmi dobrý věci, kterými je pak třeba líto, že se nerealizují, protože se změní reprezentace politická. To je další možná věc, jo, že ve chvíli, kdy každé 4 roky tu strategii vezmeme a řekneme, to dělala předchozí vláda, takže tak potom přichází tahle ta neplacená práce spousty lidí, kteří si vezmou volno na to, aby si šli sednout do té pracovní skupiny v Niveč a to je taky smutné, ale když už tam něco vznikne, tak to většinou jako bývá dobré a je to... Je to úspěch, ale pokud jsme tam přizváni až na konci a máme se pod to jenom podepsat, tak a velmi často jako nestihneme odpřipomínkovat něco, co, na co máme 3 dny, tak je to problém. No. Já tam vnímám jak kdyby 2 roviny. Jedna je ta jako navenek, tvorba politik, a jedna je dovnitř, takže zaměstnavatel, stát, zaměstnanec, ostatní zaměstnanec. A co se týče ty první, tak jo, je důležité samozřejmě zapájet nevládní sektor a experty. Naše, podle mě ta situace na zdravotnictví je hodně specifická. To by možná kolegyně Lucie Hradecká, která má pracovní skupinu porodnictví, dokázala o tom víc mluvit. A u nás vlastně, jak ty naše výbory jsou z velké části zestaveny z nevládního sektoru, tak vlastně se snažíme, nejen, že teda se potkávají celkem často, tak rovněž jim dáváme možnost se vyjadřit v rámci mezirezortního připomínkového řízení k jednotlivým materiálům. Tak to je vlastně jedna z těch forem. Pak samozřejmě je důležité dělat opravdu ty různé vlastně dopady, ale tak, aby se to nedělalo prostě formálně, aby se právě domýšleli různé následky a podobně. A nějak se k tomu poté přistupovalo a nějak se to bralo v potaz. A pak vlastně ještě například mě napadlo v souvislosti s těmi, například v souvislosti se ženami, že se nám častokrát stává například, teďka řeknu během předsednictví dokonce, že ty ženy nebyly zastoupeny na jednotlivých konferencích, což jsme vlastně se snažili na to nějak jako reagovat a tohle podle mě jako fenomén, který tady stále je. A případně se tam vždycky přizve ta jedna žena, která má mluvit za všechny. No a na to jsme reagovali vlastně během předsednictví tím, že jsme schválili nějaký podnět rady a pak jsme to vlastně rozeslali všem, ale vlastně ten dopad nebyl moc velký. No a pak samozřejmě dovnitř, tam si myslím, že ty nástroje v rámci státní správy jakože jsou. Většina rezortů má pružní pracovní dobu, můžete slaďovat prostřednictvím teda nějaké úpravy ještě jako specifické své služební doby, ale například i máte možnost využívat vlastně výkon služby z jiného místa, což je vlastně home office. Existují dětské skupiny, mateřské školy řízené, buď rezorty nebo mají nějaké zpřízněné, do kterých zaměstnanci, zaměstnankyně můžou ty děti dávat. Můžete si brát nějaké neplacené volna pro různé účely. Problém je podle mě, že ta praxe je strašně různorodá. Že například u toho home officeu máme teda zákon o státní službě, máme nějakou nařízení vlády, poté nějaké služební předpisy vlastně náměstka pro státní službu, ale pak ta praxe na jednotlivých rezortech se liší, takže některé umožňují uzavírat rámcové smlouvy, jsou flexibilnější v tom čerpání, některé nejsou. A taky si myslím, že je vždycky důležité u toho mít vlastně
ten nižší jako management, který vlastně vám oporou a vytváří vám to prostředí, kde vlastně se můžete svěřit, můžete si požádat o nějaké tyhle ty instituty a budou vás vlastně podporovat. Já jsem možná teďka vyjdu z toho svého odboru a zazdílím svoji osobní zkušenost. Asi před 2-3 lety jsem vlastně měla celkem velké zdravotní obtíže, tím, že jsem skončila vlastně na 1,5 měsíce v nemocnici a poté asi na 4 měsíce na nemocenské dovolené. A právě bylo strašně důležité pro mě, jak teda Šárka Humphrey říkala, že ten tlak na tu produktivitu je velký, tak jako v té lidskoprávní a právnické sféře si myslím, že je ještě větší, protože tam vlastně ty lidi jsou nadšený, musí, jako jsou některé odbory, které vlastně ta činnost je extrémně náročná a samozřejmě, když vypadnete, znamená to, že vlastně tu práci jak kdyby musí za vás někdo udělat. A musím říct, že vlastně pokud máte ten management, který vás jako podporí, tak vlastně mě umožnili jak kdyby si být na ty nemocenské, jak dlouho jsem potřebovala a potom nějaký postupný návrat vlastně do té práci, až vlastně jsem se vrátila po nějaké jako nároční a závažné diagnoze v podstatě na úroveň prostě, že se cítím teďka jako dobře a stabilizovaná. Takže si myslím, že tam jsou jako různé aspekty a ten osobní prvek stále hraje jako roli. Já už bych se asi jenom opakovala, jenom to zdůraznit, že tohle děstoké jako by mohli skupiny je tak důležitý komunikovat v různých formátech a různými způsoby, protože jsem nesložitý, neuvaláte češtinu na to, aby se mohli přečít nějaké opatření, nebo nebude mi asi těžko bude uchroustat se stránkové dokument, který by museli poslouchat 4,5 dne, aby se ho neposlouchali celý. Takže i ty formáty jsou důležitý. Drobná organizační věc. Pak od 5 hodin bude následovat ještě jedna debata, která bude v podstatě pokračování tady této. Máme tam trošku jiné obsazení. Jestli to říkám správně, Julie, ve skleněné... No, tady máte praktický důkaz toho, že jsem člověk s poruchou pozornosti, jo? Že to nedělám to schválně, protože tyhle věci si nepamatuju, takže potřebuju někoho, kdo se pamatuje za mě. A tohle je třeba konkrétní opatření, které pomáhá zjednodušuje výrazně život mě. Jenom jsem to musela říct, že nejsem hloupá, ale prostě některé věci můj mozek nepobírá. A teď je ještě i prostor pro to, jestli máte dotazy, někdo z vás chcete... že máme tady před sebou asi nějakých dalších 20 minut, kdy můžeme i probrat věci od vás. Já se chci zeptat na jednu věc. My jsme tady vlastně mluvili o tom, že ta rozmanitost není jenom nějaká obecná hodnota, něco, k čemu se vztahujeme, ale že to je něco, co vlastně pro nás může být nakonec jako státní úředníky lepší. Že to vlastně může vést k tomu, že budeme lépe rozhodovat, možná uděláme nějaké lepší kroky pro občany, pro své v podstatě klienty, jestli to tak chápu. Já si tak nechám odejít, ať se zájemně nerušíme. Nebo jak vy sami vlastně vnímáte tu rozmanitost, jestli je to jenom něco vzdáleného, abstraktního? No já se vrátím k tomu, co mi je vlastně, abych mluvila o tom, co opravdu jako žiju, tak když se bavíme třeba o zapojení lidí se zkušeností s duševním onemocněním do společnosti a do života, čemuž bychom měli pomoct právě třeba tou reformou péče o duševní zdraví, ale i tím, že obecně jako zaměstnáváním lidí, kteří potřebují nějaké jiné podmínky kvůli handicapu na pracovišti, tak tady se neustále zaklínáme tím, jak potřebujeme jako zvyšovat to HDP a to množství těch lidí, kteří budou odvádět do té kasy a potom tady rozdáme druhé největší množství invalidních důchodů lidem s duševním onemocněním. A už jenom tím, že dostaneme do té kolonky invalidní důchod, který opravdu potřebují.
ty lidé, kteří ho dostanou. A je to někdy velmi, velmi jako těžké se k němu dostat, protože kolonky na posuzování invalidního důchodu jsou ještě v mnohých případech nastavovány zase stejně pro člověka na vozíku a stejně pro člověka, který prošel atakou schizofrenie nebo nějakého jiného duševního onemocnění, méně či více závažného. Tak v tu chvíli jim často znemožňujeme tím, jak je to nastaveno, vrátit se na ten pracovní trh. Ale zároveň oni by chtěli, mohli by společnosti strašně moc přinést. Mnoho těch lidí má vystudované vysoké školy a jediná práce, která jim je potom nabídnutá, je, my tomu říkáme s mojí kolegyní Danou Chrtkovou, stříhání molitanu v nějakém chráněném místě. Zároveň od lidí s duševním onemocněním často zaznívá, ano, my tahle místa na nějakou dobu třeba potřebujeme, protože jsou pro nás nějakým způsobem rehabilitační a je to nějaký náš jako vstup na trh práce, ale to, aby jsme se potom dostali na ten volný trh práce, ať už to bude ve státní správě, nebo v komerční sféře, nebo v neziskovém sektoru, tak potřebujeme nějakou pomoc, nějakou flexibilitu. A to samé často platí i pro ženu, která se vrací po mateřské dovolené, nebo chce pracovat při rodičáku. Tady zaznělo, že máme možnosti ve státní správě nastavit třeba home office, ale přesně všude to funguje to různě jinak, takže na jednom z ministerstev, na kterém se často pohybuji, je to tak, že můžete si vzít jeden den home office týdně. Což ve chvíli, kdy máte nemocné dítě, tak jdete na OČR, ale my byste jako úředník jako mohl pracovat, nebo mohla pracovat jako úřednice, která má nemocné dítě školního věku, které nepotřebuje vaši jako 24-hodinovou podporu, ale prostě s ním někdo musí být doma. Ale vy jako nemůžete, protože vám to ten úřad vlastně jako znemožní nějakým jako vnitřním předpisem. Ani ne tím, že by to tak jako nutně muselo prostě být. A jsou to většinou jako, ono to vypadá jako maličkost, velmi často, ale znemožní to jako zapojení do pracovního procesu a zvyšování, teda když jsme u toho, že se tady neustále zaklínáme tím, že potřebujeme zvyšovat efektivitu, potřebujeme zvyšovat ty odvody a snižovat nějakou jako podporu, ať už je to nemocenská, invalidní důchod nebo jakákoliv jiná, nebo příspěvek na péči, nebo cokoliv dalšího. Ale zároveň jako systematicky znemožňujeme to, aby se nám tohle to mohlo podařit. Tím, že těm lidem opravdu malými vyhláškami a často velmi jako přesně ne ani tím nějakým velkým zákonem, ale nějakým jako malým vnitřním předpisem vlastně znemožníme to, aby se plnohodnotně zapojil do komunity, kde by chtěl fungovat. Čímž ale jdeme i proti těm velkým papírům, proti úmluvě o právech osob se zdravotním postižením, tím malým předpisem jdeme proti tomu, co jsme podepsali na nějaké mezinárodní úrovni a řešíme potom daleko větší problémy místo toho, abychom se podívali na to, bychom měli třeba nějakou jako společnou politiku pro to, jak se nastavují tyhle ty vyhlášky nebo předpisy na jednotlivých těch pracovištích, nebo třeba vnitřní řády psychiatrických nemocnic a podobně, abychom měli nějakou společnou politiku pro všechny tyhle ty malé právnické dokumenty a nemuseli potom porušovat ty velké. Takže mě třeba osobně chybí nějaký předpis na předpisy. Také jako obecné doporučení, které by musel každý, kdo bude jakoukoliv malou novou vyhlášku nebo vnitřní předpis zavádět, splnit a odškrtnout si. Neodporuji tím tady tomuhle, neodporuji tím tomu, že tady bude moc pracovat někdo, kdo má nemocný dítě, nebo někdo, kdo je na vozíku, nebo někdo, kdo má invalidní důchod a odškrtat si to na nějakém jednom papíře, který, vím, že to je možná, bylo by to asi jako obrovský dokument, aby jsme mohli tam vněsnačit tyhle ty skupiny, ale aspoň nějaký jako základ pro to, když teda tvořím něco, co mám pocit, že nikoho neovlivní, ale potřebujeme tady na tom vnitřní předpis, kdyby přišla kontrola, ale ono to nakonec toho jednoho člověka, kterého bychom tam chtěli zaměstnat, aby jsme to 1% nebo 1,3% zvýšili na 1,5 a později na ty 4 aspoň, tak ono to přesně těmhle těm pár lidem zabrání se u nás zaměstnat. Jako já si myslím, že tohle už existuje, protože všechny materiály, včetně zákonu, ale i vlastně, ne, vlastně politik například, by měly obsahovat vlastně dopady zákazu diskriminace. Pouze problém je, že jako ty rezorty to buď nedělají, protože na to nemají čas, nebo prostě nedělají to, protože tomu nerozumí a nenapadne jim tohleto. A jako
podle mě metodika si úplně k tomuto neexistuje. My máme pouze k tomu genderu, kde to je fakt jako tabulka, kde prostě jedete krok za krokem a podobně. Ale to je taky jako běh na strašně dlouho trať, protože je potřeba vlastně vždycky ty lidi proškolit. Aktuálně školíme pouze ty, o který o to mají vlastně zájem, takže ty lidi jako pravděpodobně to už i tak dělají, ale jako souhlasím s vámi, že ty dopady jakože jsou klíčové, aby člověk věděl prostě, jak ty jednotlivé materiály pak budou mít dopad právě na tu realitu lidí. No, ale samozřejmě jako souhlasím. Já jako Slovenka jsem vždycky ten diverzitní prvek v té státní české správě a myslím si, že ty diverzity je tady málo a určitě by měla být víc podporovaná. Co se týče vlastně podpory žen, tam častokrát řešíme právě tu možnost, aby zejména matky, ale taky i otcové, pokud se rozhodnou jít na rodičovskou dovolenou nebo matky na mateřskou a pak rodičovskou, tak aby měli možnost vlastně zůstat v kontaktu s tím pracovištěm a to teda řešíme jak vevnitř. Naše pracoviště je specifické v tom, že vlastně máme hodně dohod, takže s vlastně bývalými zaměstnankyněmi máme častokrát nějaké dohody, pokud teda to preferují a chtějí nějak pokračovat a pracovat během toho, jak pečují o dítě. No a tohle to jako si myslíme a snažíme se prosazovat i vlastně, aby fakt každá žena, která teda má tu chce, tak aby měla tu možnost vlastně pracovat na nějaký částečný úvazek, aby vlastně, a znovu zase ten právní jako rámec tady je, můžeme mít vlastně sdílené místa. Častokrát je ta neochota prostě to systemizovat, protože je to prostě administrativně náročné a podobně. A pak samozřejmě mít nějakou vlastně podporu, aby ty zaměstnavatele, no ta státní správa je specifická, ale i mimo ní, aby vlastně měli ochotu, dávalo to smysl pro nich finančně prostě vlastně zaměstnávat lidi na částečné úvazky. V zahraničí se hodně kritizuje to zase, že ženy spadnou do těch částečních úvazků a prostě pak se v nich točí a i do doby, kdy vlastně je už mít nechtějí. Tady je to zase opačný problém a to je to, že vlastně ty ženy častokrát nemají možnost jak kdyby na částečný úvazek pracovat, což pak jako vede k tomu, že máme jako velké rozdíly v odměňování a když se podíváme na ty statistiky, tak vidíme, že ty rozdíly jsou spojené jako s čím vyšším vzděláním. Největší rozdíly jsou tam mezi vysokoškolskými ženami a muži. A pak samozřejmě s tím, že od doby, kdy ženy začnou pečovat o ty děti, tak ty nůžky se začínají co nejvíc rozevírat v důsledku té péče. No. Já se tak já tím ty hmatatelnosti, ty síně soudy, takže ty existuje evidence, protože kolektivy, kde je někdo postižený, jsou pracovně výkonnější a často také vnější průměrně zaměstnanci jsou méně nemocní. Takže to má i jako hmatatelný dopad na celkově ten kolektiv toho pracoviště. Já sice jako žena si ale dovolím ještě reagovat v podstatě s možná bránící muže, protože my možná předpokládáme, že děti jsou problém matky, ale péče o děti, myslím, že mezi námi řada mužů, kteří se o své děti starají, chtějí se o ně starat, být vlastně aktivní, ale také jsou to, sice ne tak často, ale muži můžou být i v pozici pečujícího, třeba o své umírající rodiče nebo o někoho, no, partnera, partnerku. A vlastně nás ani nenapadne, že by to mohlo být. Že vlastně bychom s nimi jako nepočítali. Jo? A možná ti muži, kteří se do téhle pozice dostanou a potřebovali by nějakou úpravu v práci, tak se jakoby stydí se o tohle říct, nebo že vlastně se na to, jako, že mají pocit, že by byli, nejenom, že by to zaměstnavatel nepochopil, ale oni sami, že jsou vlastně v nějaké roli, která není v fuzovkách dostatečně mužná. Měli jsme tady dotaz publika, shodou okolností právě od muže, takže děkuju. Dobrý den, Martin Polášek. Vlastně dva dotazy. Jeden navazuje na to, jaké typy těch možných opatření jste vyzdvihli jako cesty k řešení toho problému. Jeden je nějaká varianta perspektivy příjemce, v tomto smyslu zohledňování při tvorbě politik. Druhý je nějaká varianta úpravy podmínek práce v té veřejné správě jako takové. A
ale připadá mi, že tam tedy chybí ještě ten jeden prvek, aby tyhle ty dva mohly fungovat, tak se ti lidé musí napřed do té veřejné správy nějak dostat. Mně připadá, že toho jsme se zatím vůbec nedotkli, takže by mě zajímalo, jak si představujete, že se ti lidé do té veřejné správy dostanou. A druhá věc, ta navazuje trochu na to, na jednu z těch otázek do publika, třeba v souvislosti s tím duševním zdravím, tak mně to jako problém nepřipadá, ale upřímně řečeno, dosud jsem o tom vlastně vůbec nepřemýšlel a ani se mě na to nikdo neptal. Ale když bych teda o tom teď přemýšlel a když by se mě na to někdo zeptal, tak co bych já, nejsem ani vedoucí, ani ministr, ani náměstek, jsem referent, tak co bych já v té věci mohl podniknout? Co očekáváte, že udělají lidé na té nejnižší úrovni, pokud i od nich něco očekáváte? Jo, tak já si myslím, že vlastně máte pravdu. Myslím si, že například skupiny jako Romové, tak ty jako v státní správě, mimo možná u nás, sekretariátu pro radu vlády pro romskou menšinu jako je obtížné najít a jsou tam pak různé samozřejmě důvody pro to. Může to být vzdělávání nebo jiné. Jak víme vlastně, že to ty státní služby, je ten proces hodně formalizován, musíte tam dodat milion vlastně příloh a podobně. Vím, že taky překvapivě jako ve státní správě máme hodně Slováků, ale vím, že ty, kteří nestudovali v Česku, tak vlastně pokud by chtěli vstoupit do české státní správy, tak by si museli zaplatit vlastně certifikát z českého jazyka, který stojí asi 10 tisíc nebo tak nějak, to se jako nikomu raději zůstanou v soukromém sektoru, kde častokrát dostanou i větší peníze. Jako ty překážky určitě jsou jako lidi s postižením, tak to je úplně kategorie, kterou jste tady už slyšeli vlastně od kolegyň. To je jako kategorie sama o sobě. Takže ty překážky jako určitě jsou. No a myslím si, že jako jako důležité se prostě nad nimi zamyslet a pak vlastně nějak odstraňovat. No. Co se týče ještě těch mužů, tak samozřejmě jako teďka už existuje otcovská, která vlastně byla jak kdyby transpozicí směrnice, což jako hodně věcí se u nás posouvá právě v důsledku toho, že se něco schválí na té evropské rovině. Teďka například budeme transponovat směrnici, která jak kdyby při platových nerovnostech umožní vlastně získat informace o platech, protože jako když tušíte, že nemusíte mít stejný plat jako váš mužský kolega nebo naopak, tak vlastně nemáte možnost zjistit, jak kdyby jak jsou ostatní ohodnocení, tak vlastně ta směrnice jak kdyby bude mít dopad na to, aby ta nějaká transparentnost toho obměňování byla řešena. A pak vlastně, no a to možná, nevím, zda teďka mám, a možná to už zmíním, máme ještě jednu směrnici, která se věnuje ženám ve vedení, ale teda soukromém sektoru v nejvyšších, vlastně největších akciových společnostech a má dopad na vlastně jak kdyby obsazování těch orgánů jednotlivých. No tak a to je jedna vlastně z věcí, které jako člověk by si myslel, že vlastně ta státní správa má jít příkladem a má mít ty podpůrné opatření. Můžou být samozřejmě měkká od nějaké podpory diverzity ve výběrových řízeních, zmíšených výběrových komisích nebo nějakého mentoringu, což taky jako možnost podle mě, jak ty menšiny nějak přilákat a udržet si je hlavně, aby vlastně mohli sdílet nějak tu svoji zkušenost s někým, kdo je jim jako podobný. Což vlastně například v té komisi jako celkem běžně je, že vlastně různé skupiny se tam združují, to je vlastně další možnost združovat se, jak vlastně ty lidi si udržet a nějak přilákat. Pak práce například se stážistmi FRA, což je lidskoprávní agentura Evropské unie, tak má například speciální stáže pro Romy placené, kde vlastně jak kdyby ví, že tahle ta skupina má stížený přístup prostě dostat se někam, tak jak kdyby si vytvoří stáž, kde v podstatě soupeří mezi sebou a mají větší možnost se tam dostat. A takže jako myslím si, že je důležité vnímat nebo vlastně přijímat nějaké podpůrné opatření. Nemusí to být vždycky nějaké jako číselné prostě nějaké počty nebo proporce nebo kvóty, jak chceme to tak nazvat, pro nějaké ty znevýhodněné skupiny, ale samozřejmě jako víme, že tyhle jsou nejefektivnější, můžou být i jiné. No, tak za mě asi takhle.